kategorie juniorů do 66 kg. Ve dřepu získává malou stříbrnou Filip Němec z doplných powerlifting za výkon 165 kg. Tomáš Vorel z powerliftingu Brno získává malou zlatou za výkon 177,5 kg. Bench press. Situace stejná, na druhém místě Filip Němec z doplných powerlifting výkonem 110 kg. A Tomáš Vorel malou zlatou za 117,5 kg v bench pressu. Mrtvý tah, druhý Filip Němec, 205 kg. A Tomáš Vorel vyhrál pozvedy výkonem 210 kg. Trojboj. 480 kg nazvedal Filip Němec z doplných powerlifting. A 505 kg v trojboji nazvedal Tomáš Vorel z powerliftingu Brno. Získává tak velkou zlatou. Děkujeme. Junioři do 74 kg. Ve dřepu na třetím místě skončil Daniel Hula z TS Brno Těškovice výkonem 180 kg. Kilogramů dřepnul Štěpán Jindra ze sportovního klubu Zlobr Sedlčany a skončil na druhém místě ve dřepu. Dřepl Patrik Havlice ze sportovního klubu Zlobr Sedlčany a protože byl lehčí, tak vítězí v této disciplíně. Bench press. Na třetím místě Daniel Hula ze Sokolu Těškovice výkonem 110 kg. Si ho dnes malou bronzovou. Tomáš Pavlík z SK Cykláště nad Ohří získává malou stříbrnou za výkon 110 kg v bench pressu. Měl nižší tělesnou hmotnost a to skončil druhý. A Patrik Havlice ze sportovního klubu z Lobr Sedlčany benchnul 130 kg a získává tak malou zlatou. Mrtvý tah. Na třetím místě v pozvedu se umístil Tomáš Pavlík z SK do Cykláště nad Ohří výkonem 220 kg. Patrik Havlice ze sportovního klubu Zlobr Sedlčany nazvedal 222,5 kg a skončil tak pozvedl druhý. Rekordních 250,5 kg zatáhl Štěpán Jindra ze sportovního klubu Zlobr Sedlčany a získává tak malou zlatou za mrtvý tah. V trojboji se umístil Tomáš Pavlík z SK Cykláště nad Ohří výkonem 502,5 kg a získává tak velkou bronzovou. Nazvedal Štěpán Jindra ze sportovního klubu z Lobr Sedlčany a získává tak velkou stříbrnou za trojboji. Nejlepším v totalu v této kategorii byl Patrik Havlice ze sportovního klubu Zlobr Sedlčany, který nás vydal 542,5 kg. Děkujeme.
Junioři do 83 kg. Dřep. Na třetím místě ve dřepu skončil Denis Žibrita z Iron Warrior s výkonem 217,5 kg. Jakub Daněk z powerliftingu Jižní město Chodob cepl 217,5, ale byl lehčí a proto získává malou stříbrnou. Je 37,5 kg, dřepl Jan Šendelář ze sportovního klubu Zlobr Sedlčany a vyhrává tak dřepy. Bench press. Na třetím místě v bench pressu skončil Jakub Daněk z powerliftingu TJ Jižní město Chodov výkonem 122,5 kg. Kolísek ze sportingu Apis Praha benchnul 132,5 kg a získává malou stříbrnou za toto disciplínu. A dost brutálních 172,5 kg benchnul Jan Šindelář ze sportovního klubu Zlobr Sedlčany a získává tak malou zlatou. Mrtvý tah. Na třetím místě v mrtvém tahu se umístil Jan Šindelář ze sportovního klubu Zlobr Sedlčany, výkonem 240 kg. Stejným výkonem, ale nižší tělesnou hmotností získává stříbro Denis Čibrita z Iron Warriors, který zatáhl stejně 250 kg zatáhl Aleš Petr z té lokomotivy Krnov a získává tak malou zlatou za mrtvý tah. Trojboj. 577,5 kg nazvedal v trojboji Denis Žibrita, Simon Varios a obsadil tak přední příčku a bere malou bronzovou. Kecám velkou bronzovou. 577,5, stejný výkon, dosáhl Jakub Daněk z powerliftingu Jižní město Chodov, ale protože měl nižší tělesnou hmotnost, tak získává druhé místo a velkou stříbrnou. Jan Šindelář ze sportovního klubu z Zlobr Sedlčany nazvedal 650 kg a proto vítězí v této kategorii získává velkou zlatou. Děkujeme. Junioři do 93 kg. Ve dřepu skončil třetí Lubomír Švaňhal z té lokomotivy Krnov výkonem 185 kg. Malou stříbrnou si odnese Jan Špás z powerliftingu Brno za výkon 205 kg ve dřepu. A 225 kg dřepl Pavel Eminger z SK Tocikláštere nad Ohří a získává tak malou zlatou. Bench press. Na třetím místě skončil Richard Richter ze Spal Strange Gym za výkon 110 kg. Zatlačil Pavel Eminger z SK Tocikláštere nad Ohří, získává tak malou stříbrnou. Nejvíc v této kategorii zatlačil Jan Špás z powerliftingu Brno, zvedl 142,5 kg a získává tak malou zlatou.
mrtvý tah. Bronzovou medaili za mrtvý tah si dnes odnese Lubomír Švaňhal z té Lokomotiva Krnov za výkon 225 kg. kg zatáhl Jan Špás z powerliftingu Brno a odnese si tak malou stříbrnou. A Pavel Eminger si odnese malou zlatou za výkon 240 kg z mrtvého tahu. Trojboj. Na třetím místě skončil Lubomír Švaňhal z té Lokomotivy Krnov výkonem 515 kg. kg nazvedal Jan Špás z powerliftingu Brno a získává tak velkou stříbrnou. Vítězem této kategorie se stává Pavel Eminger z SK Motocyklá Štres nad Ohří výkonem 590 kg. Místě skončil Zdeněk Otrubá z powerliftingu Brno výkonem 200 kg. kg dřepl Jan Matulík z té Svitavy a odnese si tak malou stříbrnou. Malou zlatou vybojoval Arnošt Vogel z té Olympia Zlín. Výkonem 220 kg. Bench press. 112,5 kg zatlačil Zdeněk Otruba z powerliftingu Brno a získává malou bronzovou. Jan Matulík si odnes malou stříbrnou medaili za výkon 120 kg. A malou zlatou za bench press si odnes Jiří Hamous z TJ TZ Pro Sport Rakovník 132,5 kg. Mrtvý tah. Malou bronzovou vybojoval Zdeněk Otrupa z powerliftingu Brno výkonem 237,5 kg. kg zatáhl Jiří Hamous z TJTZ Pro Sport Rakovník a získává tak malou stříbrnou. Mrtvé tahy vyhrál Jan Matulík z TJ Svitavy výkonem 252,5 kg. Odnese bronzovou medaili Jiří Hamous, to je Pro Sport Rakovník za výkon 552,5 kg. Arnošt Vogel z Olympia Zlín si odnese velkou stříbrnou za výkon 562,5 kg. Vítězem této kategorie se stává Jan Matulík z té Svitavy výkonem 582,5 kg.
Děkujeme, pánové. Junioři do 120 kg. Ve dřepu vybojoval malou bronzovou David Havlíček z Iron Warrior s výkonem 225 kg. Napínavý s těma malej mamerejlema tam. Vám, že výjdou. Tak, 230 kg dřepl Artem Usov z doplných powerlifting získává malou stříbrnou. Vítězem dřepu je Jakub Šigut z Iron Warriors výkonem 242,5 kg. Bench press. Na třetím místě bench pressem skončil Artem Usov z doplných powerlifting výkonem 140 kg. Stejným výkonem, ale nižší tělesnou hmotností získává malou stříbrnou Jakub Šigut z Iron Warriors. Benchpress vyhrál David Havlíček z Iron Warriors s výkonem 165 kg. Mrtvý tah. Na třetím místě v pozvedu se umístil David Bárek z powerliftingu Brno výkonem 245 kg. Jistě 47,5 kg zatáhl David Havlíček a skončil na druhém místě. Bere malou stříbrnou. Jakub Šigut vyhrál pozvedy výkonem 280 kg. Odnese Artem Usov z doplných powerlifting za výkon 590 kg. kg nasvedal David Havlíček z Iron Warriors a skončil tak na druhém místě a bere velkou stříbrnou. Vítězem této kategorie Jakub Šigut z Iron Warrior s výkonem 662,5 kg. Děkujeme. Junioři nad 120 kg zde byl jeden jediný soutěžící, a to Zbyněk Zuna. Tak, ne. Takže Zbyněk Zuna získává všechny zlaté. Máme tady jedno fópa. Máme tady velkou zlatou juniorek, to znamená, že nějaká juniorka, anebo dorostenka, nebo dorostenec, omylem získali jeho medaily, takže teď mu ji dáme teda jako improvizovaně na krk a samozřejmě to nějak dořešíme. Zbyněk Zuna nás vydal 217,5 kg ve dřepu, 150 kg benchnul, 237,5 kg zatáhnul, a v totalu nás vydal 605 kg. Děkujeme.
Ale tu fotku jste s tím mohli udělat, rozhodčí. Prosím, Zbyňka, zunu ještě. Vylez na to, stupeň vítězů, ještě tady fotíme. Dobrý. Absolutní pořadí. Třetí v absolutním pořadí skončil Patrik Havlice ze sportovního klubu Zlobr Sedlčany. Výkonem 396,02 Bruxova budu. Na druhém místě absolutně se umístil Tomáš Vorel z powerliftingu Brno výkonem 462,64 Bruxova budu. Absolutním vítězem této soutěže se stal Jan Šindlář ze sportovního klubu z Zlobr Sedlčany výkonem 437,06 Bruxova budu. Děkujeme, pánové.